Vítejte v Portu. Dnes se budeme zabývat jedním velmi kontroverzním tématem, a to látkami přidávanými do potravin, takzvanými aditivy anebo dobře známými éčky. Velkoobchodem proběhnou ročně miliony tun potravin, většinou vyrobených v továrnách pomocí chemie. Téměř všude jsou aditiva, neboli přídavky, neboli éčka. Mají prodloužit trvanlivost, změnit vzhled, ovlivnit chuť. Kontrolujete éčka v potravinách, které si vyberete? Některá éčka jsou nám prospěšná a působí příznivě, třeba vitamíny nebo beta-karoteny. Syntetických přídavných látek, které se běžně v přírodě nevyskytují, je ze všech éček asi třetina. Již dlouho se ví, že mnohá z nich nejsou prospěšná lidskému zdraví. Přesto jsou schválená k použití, dodávají se totiž v menších, prý bezpečných množstvích. Bdí nad nimi Evropská komise pro aditiva a mnoho dalších vědeckých a národních orgánů. Přesto se dostávají do potravin i prokazatelné jedy. Indigotin, patentní modřvé, hněď FK, hněď HT, zeleň S, azorubin, tartazin, indigotin. To je prostě nádhera. Ano, říká se, že těhotné mají poněkud divné chutě. V tomto případě to asi bude pravda, protože toto všechno je vyrobeno z ropy, je to karcinogenní, děti jsou potom příjemně hyperaktivní a nedá se tomu odolat. Takže já si dám ještě jeden ten indigotin, protože pro naše děti přece to nejlepší. Pestrobarevné cukrovinky. Výrobci barvami lákají děti, nejmladší a nejcitlivější konzumenty. Ale u většiny umělých barviv bychom měli být varováni. Pozor, ve větším množství mohou způsobovat rakovinu a jsou neurotoxické. Kdy se vlastně s barvením potravin začalo? Ten příběh začíná poněkud jinde, než bychom možná čekali. Chemici zjistili, že tuky, oleje zejména, se dají stužit tím, že se hydrogenují, že se ty jejich dvojné vazby těch mastných kyselin v těch tucích nahradí jednoduchými vazbami a z tuku tekutého se stane tuk tuhý, pevný. A tak vznikl margarín vlastně. Margarin nahrazoval v dobách válečných máslo, byl levný a mohl se vyrábět ve velkém a bez krav. Surový margarín se však máslu příliš nepodobal. Byl bez chuti a také bez barvy. Chemici vyvinuli umělou chuť másla. Mimochodem dnes se přidává k máslovému popcornu. A jiní chemici pracovali na barvě. A tak se vlastně začal přidávat do toho margarínu barvivo ze skupiny azobarviv, které bylo nazváno máslová žluť, právě protože se používalo k obarvení toho másla. No, netrvalo to dlouho, protože brzy se zjistilo, že máslová žluť je teratogenní a karcinogenní. Průmyslová potravinářská barviva. Takhle se dají koupit v takových pěkných, barevných pytlících. Jsou levná. Ukažte. Barví hodně, je to bez práce. No. Hrášek je zelenější, knedlíky jsou žlučí, oranžáda oranžovější, malináda malinovější a kola kolovější. Syntetická barviva velmi rychle ovládla potravinářský trh. A barvy prodávají zmrzliny, polotovary, cukrárenské i mléčné výrobky. Za začátku se ale velmi podcenilo zdravotní riziko spojené s umělými barvivy. Už ten název, že je umělé barvivo, už říká, že je synteticky vyrobené. Některé se třeba dělají z uhelného nebo z ropného dechtu, to znamená, jsou to nějaké chemické sloučeniny, na to se navěsí další chemické, nějaké takové přívěsky a ono to udělá v podstatě jaksi původně tu barvu. Ale problém je, že všechno, co sníme, co vypijeme, jde nám to skrze střední stěnu do krve a v podstatě potom to přetěžuje játra, přetěžuje to různé jaksi jiné orgány. Lízátka, jak krásně jsou barevná. Barva prodává, děti milují barvy. No a potom k tomu ještě přidáte vhodný obal, kdo by odolal krtečkovi, že? A krásně se to prodává. Vtip je v tom, že je to zase ropa, zase azorubin a košenila.
Umělá barviva se dávají i tam, kde se dřív barvilo přírodními látkami nebo se prostě nebarvilo vůbec. Barví se například sýry, uzeniny nebo výrobky pekárenské. Aby to vypadalo trošičku barevné, tak máme barvivo košenilu, což je takové zvláštní, má tu přípravu, to jsou rozmačkané, oplodněné samičky nějakého hmyzu, vypadají jako ploštice, takže v tom jsou rozmačkané ploštice, dokonce ten obal je taky hezky červený, to kdo ví, co v tom je. Některá syntetická potravinářská barviva již v poměrně malém množství dovedou ovlivnit nervovou soustavu. U dětí mohou způsobovat nedostatek soustředění či hyperaktivitu. Sen každého dítěte se rychle mění v noční můru rodičů a učitelek v mateřské škole. Nepříznivě působí i na dospělé a zvlášť těhotné. Umělá barviva se v mnoha zemích, jako je třeba Velká Británie nebo ve Spojených státech amerických, jsou řazena do seznamu látek, která mohou být příčinou autismu. To vysvětluje i zvyšující se počet autistů. Podle výzkumů provedených ve Velké Británii a Spojených státech je každé 88. dítě autistické. Chlapci jsou náchylnější, u nich je to každý 54. I u nás v poslední době procentuální počet autistických dětí stoupá a rodiče o možném riziku nejsou informováni. Představte si, že některé hospodyňky používají umělá barviva dobrovolně. Například, když pečou pro děti veselý narozeninový dort. Syntetická barviva jsou i v limonádách. Při kombinaci cukrovinek a limonád může být dětské tělo vystaveno velkému množství barviv. Takže rodiče pozor, mnohá syntetická barviva jsou zatím v Evropské unii povolená. Výzkumy ale ukazují, že tento stav dlouho trvat nebude. V přírodě ovšem existuje spousta barviv naprosto neškodných. Našemu tělu navíc velmi prospěšných. Třeba oranžová beta-karoten v mrkvi. A nebo tady máme krásný zelený chlorofyl ve špenátu. No a úplně nejhezčí je červené barvivo z řepy. Popravdě při natáčení jsme už dost složitě hledali nezdravá barviva. Žlutá je z kurkumy, fialová z borůvek a červená třeba z papriky. Důkaz je, když se podíváte teďka v některých velkých hypermarketech, že naprostá většina výrobců už sama o sobě nahrazuje všechny ty umělá barviva těmi přírodními, protože jak si uznali, že je lépe tam dát teda nějakou třeba šťávu z černého bezu, z černého rybízu, červené řepy, než aby tam dávali umělá barviva, která jednoznačně jaksi do těla, do našeho nepatří ani do potravy. Cukr nebo umělé sladidlo? Umělé sladidlo, dámy, budeme krásně hubené. Ani džaul, ani kalorie. Navíc v továrnách na potraviny je také hojně využívají. Lépe se s nimi pracuje, jsou levnější. Pak nastává otázka, jestli aspartam nebo sacharin. Ve výsledku je to jedno, protože se stejně musí smíchat, protože na konci mají takovou nepříjemnou hořkou chuť. Lidé vyhledávají sladkou chuť. Původně nám ji přinášelo ovoce, zralé plody a med. Sladká chuť signalizuje, že přijímáme energii a po našich předcích máme hluboko v mozku zapsáno, že sladká je chuť přežití a úspěchu. Děti nepřesvědčíte, že by neměli sladit. Vrozený pud vyhrává nad rozumem a rodičovskými příkazy. A tak nám sladí průmysl. A ve velkém. Změna životního stylu způsobila, že se nehýbáme tolik jako naši předci, ale sladké chuti dáváme přednost stále a tak nabíráme kila navíc. Obezita není považována ani za pěknou, ani za zdravou. Proto kromě tuků byl i cukr vyhlášen nepřítelem číslo 1. Chemici našli nekalorickou náhradu – sacharin. Zrovna v době, kdy se začalo ukazovat, že sacharin může vyvolávat rakovinu močového měchýře u experimentálních zvířat, tak v té době se zcela náhodně objevilo jiné sladidlo nebo jiná látka, která měla sladkou chuť, a to byl aspartam.
Aspartam byl původně vyvinut jako bojová neurotoxická látka. Měl ovlivňovat myšlení nepřítele na bojišti a v zázemí a jako bojová látka měl být roznášen kontaminovanou vodou. Dlouho trval spor, zda aspartam schválit jako potravinářské sladidlo. O tom aspartámu se dlouho uvažovalo, jestli vůbec bude vhodné ho zařadit do potravin k konzumaci lidí, protože hned první pokusy v laboratořích se zvířaty ukazovaly, že zvířata, která měla aspartam v krmení nebo ve vodě, takže nápadně tloustla a vyvíjela se u nich cukrovka. Výzkumy profesorů Blaylocka a Olneje napovídají, že aspartam může poškodit organismus, způsobit cukrovku, rakovinné bujení a dokonce i obezitu, takže na redukci váhy by neměl být používán. Aspartam se však dnes vyskytuje ve více než 6 000 druzích potravin, takže se mu téměř nevyhneme. Tady máme sladidla acesulfamka, aspartam a sacharin. To znamená zase taková trojkombinace. Důvod je jednoduchý, pokud se dá jenom jedno umělé sladidlo, ono to má pachuť a proto oni tam dávají 3 umělá sladidla. Samozřejmě je zvláštní, že toto ani není označeno jako light například. Výrobci tam dávají, aby to bylo levnější, protože cukr je dražší než umělé sladidla, takže tam dají umělé sladidlo pro jistotu, aby se jim to lépe, aby jim to vydrželo, protože mikroorganismy samozřejmě oni nežerou žádné umělá sladidla, tak se to nemůže ani zkazit. Umělá sladidla by měli používat jen diagnostikovaní diabetici. Pro ostatní populaci nejsou vhodná. Nebezpečná jsou především dětem, nemocným a starším lidem. Navíc určité množství cukru potřebujeme denně, především pro náš mozek. Americká norma je 6 lžiček pro ženu a 9 lžiček pro muže. A to není málo. Čím tedy sladit? Když už tedy hledáme něco jiného než cukr, tak samozřejmě med, ale zase všeho s mírou, zase jenom trošku, a stevie. A stevie byla v listopadu schválena v rámci Evropské unie, takže ta už se může oficiálně používat i jako sladidlo v potravinách. Ze stévie se vyrábí extrakty 300krát sladivější než cukr, bez kalorií a bez známých vedlejších účinků. Stévie by nás mohla vyvést ze začarovaného kruhu umělých sladidel. Vedle vápníku potřebujeme ke stavbě kostí a zubů také fosfor, tedy fosforečnany. Nejvhodnější potravinou pro jejich vyvážený příjem jsou sardinky. Takže když si doma z rybiček uděláte pomazánku, máte nejenom zdroj fosforu, ale dostanete i nějaké ty omega-3 mastné kyseliny. Fosfáty obecně patří mezi kontaminanty, protože jsou to umělá hnojiva. To znamená, co v zemědělství fosfáty se tím hnojí lidé i potraviny. Přidávají se z jednoho důvodu, oni velmi dobře vážou vodu. Oni vlastně dokážou do sebe navázat tolik vody, že například se může dát, já nevím, o 20% méně masa a oni si nějakým způsobem podrží tu vodu. Všechny uzené výrobky, když se podíváte, je to něco kolem 451, což jsou 3 fosforečnany. Je to velmi zajímavé, že zrovna je tam ten trojnásobek, aby se to aspoň trošičku ještě umocnilo. A samozřejmě takový velký zdroj toho hnojení fosfáty jsou všechny tavené sýry. V podstatě většina tavených sýrů se neumí, nebo se nedělá bez fosfátů a nejen jedny. Tady máme například, když se podíváme, tavicí soli 450, 452. To je velmi těžké se v tom vyznat. Éček je vlastně přes 300, takže málo kdo si to pamatuje. To jsou ještě fosforečtany sodné. Takže samozřejmě tady dělají taky trojkombinaci, aby to nebylo jednoduché, aby udělali čest názvu tavený sýr. Ryby jsou zdrojem zdraví prospěšných látek, jejichž množství je dobře vyvážené. Moderní mořské velkochovy a rychlá doprava zpřístupnila mořské ryby v nejhodnotnější formě i nám, vnitrozemcům. Pravda, chlazené jsou trochu dražší než mražené. Mražené se dováží ve velkém a prodejci s nimi dál mohou manipulovat, držet je delší dobu na skladu a v mrazících boxech. A tak většinou mořské ryby připravujeme z mražených polotovarů. Ale pozor, aby se maso nepotrhalo při hlubokém zmražení a zpětném rozmražení, přidávají se k němu fosfátové soli. Ty nedovolí, aby vznikaly krystaly vody, které by maso potrhaly. Je to ale fosfát jaksi navíc.
Rybí filé namočené před zmražením do fosfátového roztoku zaručí, že maso se nám mrazem nepotrhá a po rozmražení ryba stále vypadá jako ryba. Ovšem pozor, na pánev jsme původně hodili 100gramovou porci ryby. Teď z ní máme mnohem méně. A je to právě díky tomu, že s rybou kupujeme i vodu, která se tam díky fosfátům váže. Různé fosfáty se přidávají i do dalších potravin, například do uzenin, cukrářských a pekárenských výrobků. Upravují kyselost, zaručují vláčnost, jsou rovněž součástí tavicích solí při výrobě tavených sýrů. Fosfáty jsme zkrátka v obchodech přímo obklíčeni. A tady je další zdroj kyseliny fosforečné – kolové nápoje. Kyselina fosforečná je minerální kyselina, přibližně stejně silná asi jako kyselina chlorovodíková nebo skoro kyselina sírová, ale v těch nápojích dodává té kole šmrnc. Prostě my používáme spíš kyselinu citronovou, výjimečně kyselinu vinnou k ochucování těch nápojů. Kyselina fosforečná má takovou jakoby ostřejší chuť a prostě odlišuje ty kolové nápoje od všech ostatních a v tom asi pramení ta jejich obliba. Měkké, jakoby čerstvé výrobky. Za svoji čerstvost i při dlouhém skladování vděčí právě fosfátům, které váží vodu. Tyto látky ale blokují příjem dalších důležitých prvků do našeho organismu, například vápníku, železa, zinku. A tak bychom měli příjem fosfátů omezit. Kdybychom hledali nějaký příklad, co je jakoby pěkné, přirozené, tak je to asi poměr vápníku a fosforu v mateřském mléce a tam je zhruba 1:1 a my se domníváme, že tento poměr by měl být asi zachován, ale samozřejmě nepovažuje se za příliš škodlivé, pokud je tam nějaké drobné vychýlení. Průmyslové zpracování potravin ale vychyluje ideální rovnováhu mezi příjmem fosfátů a vápníku v neprospěch vápníku, a to radikálně. Dají se fosfáty vůbec něčím nahradit? Fosfáty se mohou v mnoha případech vynechat, protože jsou tam jenom kvůli tomu, aby nějakým způsobem se navázala ta voda, nebo se to dá nahradit různými soli kyselin citronové, to znamená citráty. Už se to dá nalézt i u některých tavených sýrů, že místo fosfátu tam dají citráty, takže žádná z těchto chemikálí v podstatě se nemusí používat, dají se sehnat i uzeniny bez dusitanů, sice jsou to výjimky, ale dají se sehnat, dá se to dělat a v podstatě naši předci to po staletí bez nich dělali. A co tolik diskutovaná Ečka 249 a 250, dusitany v našem jídle? Vyhláška jasně stanovuje obsah dusitanů ve vodě, která nám teče z kohoutku, a to maximální množství 0,5 miligramu na litr. U kojenecké vody je tato norma ještě přísnější, jsou to pouhé 0,2 miligramu na litr vody. A teď si, dámy a pánové, vezmeme uzeninky. Tady norma říká, že maximální obsah dusitanů může být 150 mg na kilogram. To znamená, že se jedná o neuvěřitelný nepoměr. Ve srovnání s vodou z kohoutku je toto číslo 300krát vyšší a ve srovnání s kojeneckou vodou 7,5 tisíckrát. Takže dáme dětem k večeři šunčičku pro děti a nebo párečky. Již staří Egypťané si všimli, že maso nasolené solí od mrtvého moře je nějaké lepší, červenější a vydrží déle. To ještě nevěděli nic o dusitanech, které se dnes do masa přidávají při výrobě sýrů, paštik, ale především uzenin. Maso je dobrý terén pro bakterie všeho druhu a dusitany ho konzervují. Dneska hovězí maso je lákavě červené, jak vypadá pěkně. No toho je právě dosahováno tím, že se tam tyto látky do toho vstřikují, dávají, přidávají a zase jde o zlepšení těch organoleptických vlastností, protože kupujeme zrakem. Že? Smrtelná dávka dusitanu draselného jsou pouhé 2 gramy. Dusitan působí podobně jako cyankali, blokuje krevní barvivo hemoglobin a způsobuje smrt udušením.
Nikdo zatím nezkoumal působení malých množství dusitanů v časovém úseku desítek let. Přesto jsou dusitany mezi našimi výrobci uzenin oblíbené a vypadá to, že i nenahraditelné. Dusičnany a dusitany jsou látky, které jsou používány v potravinářství mnohem déle než těch 30 let. Především v uzenářských výrobcích. Pod pojmem rychlosůl vlastně se používaly na to, aby to maso po naložení do láku rychleji dozrálo a dalo se vyudit. Dodnes mezi lidmi přežívá mýtus o prospěšnosti šunky, ale opět pozor. Desítky let se tyto látky kritizovaly a nyní se říká pozor. Dusičnany v zelenině, kde jsou současně antioxidanty, mohou být velmi prospěšné, čili nebudeme se dívat na obsah dusičnanů, potažmo dusitanů, pač z nich ty dusitany vznikají, tak kriticky, jako v některých jiných surovinách, potravinářských nebo potravinách, jako jsou uzeniny a sýry. Ale pozor, ještě to zkomplikují. Ono jde o to, že můžeme samozřejmě kombinovat tyto různé potraviny dohromady, takže když si dáme zeleninu a budeme mít sýr, když si dáme zeleninu a budeme mít uzeninu, tak do sebe dostáváme ony potřebné složky, takže jsme schopni ovlivňovat metabolismus v našem těle. Závěr z toho je velmi prostý. Jeste pestře, nezapomínejte na zeleninu a ovoce, zejména ve vyšším věku, a možná, že to prospěje vašemu zdraví. Konzervační vlastnost dusitanů brání rozmnožení nebezpečných bakterií, jako jsou listerie nebo ty, které produkují zákeřný klobásový jed botulin. Dusitany jsou ale v podezření, že při dlouhodobém působení startují rakovinné bujení orgánů zažívacího traktu, střev, žaludku, konečníku. A my v Čechách jsme obsadili ve výskytu těchto nemocí první místo na světě. Má to takový, řekněme, ten prodejní efekt, stejně jako všechny ty éčka různá se používají hlavně kvůli tomu, aby výrobci ušetřili a aby lépe prodávali. Oficiální stanovisko říká, že takzvaná chemická éčka nepředstavují nebezpečí, které by vážně ohrozilo naše zdraví. Problémy způsobené aditivy v potravinách jsou nejčastěji vysvětlovány dráždivými reakcemi alergického původu. Éčka prý tyto potíže nevyvolávají, protože by byla jedovatá, ale protože v populaci stoupá procento lidí reagujících přecitlivěle nebo alergicky. Dlouhodobé pokusy jsou dnes nahrazovány epidemiologickými studiemi. Ty však poskytují prokazatelné výsledky až zpětně. Nikdo také u potravinářských aditiv nezkoumal jejich synergické působení. My si dneska myslíme, že v určité míře by dokonce měly být tyto látky dietou přiváděny, protože u lidí s vyšším věkem, pokud mají vyváženou stravu a dostatek antioxidantů, přispívají k zvýšení tvorby oxidu dusnatého a tím k lepší kondici cév. Všechna kontroverzní zdraví škodlivá éčka se dají průmyslově lehce nahradit látkami neškodnými. Malí výrobci, a je jich už u nás několik, pak ukazují jinou cestu. Protože dnes už má každá domácnost lednici, využívají pasterizaci potravin a chladící řetězce od výroby přes transport a obchod až po skladování u zákazníka. Obejdou se tak bez lepku, bez alergenů, bez éček a bez různých švindlujících náhražek. Jednoho takového výrobce jsme navštívili na Hané. Vyrábí podle starých receptů děděných v rodině z otce na syna. Zařízení naší rodinné výrobny je v podstatě pojeté v tom starém duchu podle tradice, to znamená, máme dřevěné stoly, smaltovou varnu, no a nicméně teda hygienické zařízení je moderní, bezdotykové, tak jak dneska vlastně veterina vyžaduje. Návrat ke starým recepturám našich pradědečků v kombinaci s moderní technikou je jednou z cest za zdravými potravinami. Další si vynutíme my zákazníci sami, když na výrobce vyvineme poučený tlak a výrobky s kontroverzními éčky zkrátka přestaneme kupovat. Asi nejlepší recept na zdravou stravu by mohl znít:
Nejeste nic, co nejedly vaše prababičky. Seznamte se s takzvanými čistými potravinami. To jsou ty, které nebyly nijak zpracovány. Jsou bez aditiv. To je sice dobrý univerzální recept na zdravou stravu, ale v moderní uspěchané době asi těžko uskutečnitelný. Tady musí najít východisko potravinářský průmysl spolu s vědou. Všechny příspěvky ze všech vydání Portů najdete na našich webových stránkách. Právě teď můžete četovat o látkách přidávaných do potravin. Příště budeme svědky srážky vlaku s autem. A budeme sledovat, jak se vědkyně a umělkyně nechali inspirovat ptáky. Naschledanou.